To by je. Klikni ani lodi. Lodi. Nevíš v probě. Tak, jak jsi dělal? No, že jsem byl tady, tak tady byl taky. Já to vím. Můžeš, já to udělám za to, to bude trochu složitější. Ty můžeš blicnout, kliknu tady, ale nemůžeš blicnout automaticky, když blicneš automaticky. Klikni. Proč to nekliká? Musím se kliknout třikrát, jo. Tak to udělá ta koule cestu, a to ty nechceš. My chceme, aby blicnul, ale zároveň předtím šel takhle, chápeš? Takže já to vypnu. A já dnes zadám blic. Ale máš už jen 20 sekund. Hop, hop. Hop, hop, hop. A, sudal. A nechci nás sledovat. A tady tenhle ještě osvědčí na těch pár vteřů. Pam. Fair play. Já fair play. Takže to starší pokaz. Dobrý, ne? A, probíhají skrz. Ale tady tyhle ty dva máš volný, takže teoreticky by se mohl být. Ale pomoc. A mu padly hvězdičky. Když to teď mám vypneš, to mám co, tak on padl. Vybíráš za něj. Takže vybíráš za něj, protože on má sílu tím, že ty máš sílu 5, takže ty vybíráš za něj. Takže on najde do háje minuta a navíc leží. Takže. Ty přijde. Ahoj, zraněnej. Badly. Ale je to na dvě políčka. Takže mám teda. Jo, protože je například. Oh, tohle. Ne, ne, to je to likviduj toho rovní. Takhle, ano. Má bonus 2 minut toho rovní. Má bonus. Ano, tam. A to je to, co už vyjde. Jen posunul, tak počkej, pěkně. A já si posunul, a prosím vás, že jsem...